V předchozím videu jsme si ukázali, jak vypsat termín online konzultace. No a tady vidíte, jak to vypadá z pohledu třeba studenta nebo kolegy, kterého jste pozvali. Zaprvé, pokud jste to udělali v tom kalendáři, tak přijde do mailu úplně klasická pozvánka, na kterou můžete kliknout. A nebo, když si ten student spustí přímo Google Meet, tak už i v tom, v té aplikaci vidí to, co ho zrovna ten den čeká, jaké jsou aktuální konzultace. V obou případech, když na to kliknete, nebo když ten student na to klikne, tak se zobrazí takováhle nějaký náhled kamery a vy můžete dát, že se chcete připojit. Tak. A je to.